velký ostrovský svátek malých fotbalistů z Ostrova, který se konal 25. června na ostrovském hřišti. Více nám v celé akci poví inženýr Pavel Bursík. Tak dneska je vlastně druhý ročník dne plného fotbalu nebo ostrov plný fotbalu. My jsme organizovali loni první ročník, bylo to u příležitosti otevření tady toho krásného areálu. Mysleli jsme si, že to bude jednorázová akce, ale pak se nám to trošku rozleželo v hlavě, měli jsme ohromný ohlasy, mělo to úspěch loni, tak jsme se rozhodli, že letos organizujeme druhý ročník a pravděpodobně možná zakládáme nějakou novou tradici a chtěli bychom to nadále pokračovat. Jedním z hlavních organizátorů dne plného fotbalu je Ivan Filip. Jak jste spokojen s průběhem dnešního turnaje? Tak zatím počasí nám pěkně vychází, takže jsme spokojení velice moc. Přijelo nám všech 66 mužstev na 700 dětí. Jsou to děti z celé republiky, ať je to Mladá Boleslav, SK Slávie, Praha, Dukla Praha, Motorlet Praha, potom tady Viktorka Plzeň. Takže myslím si, že je to hodně rozmanitý. Ty turnaje jsou od 6 do 12 let v 6 kategoriích. Mezi diváky fotbalového dne nechyběl ani místostarosta města Ostrova pan Matějka. Co říkáte průběhu dnešního fotbalového dne? Tak já myslím, že tohle je úžasná akce, která trošku Ostrovu chyběla. Vím samozřejmě, že loni byl první ročník, letošní ročník je ještě teda vynikající, prostě ta účast těch dětí, a to je to, co město každopádně chce podporovat. Nechce podporovat vrcholový sport, ale chce podporovat sport hlavně pro děti a mládež. Takže tohle je akce, za kterou můžu pouze fotbalovému klubu poděkovat. Fotbal je sport určený pouze pro muže, toho právě teď přesvědčím o pravém opaku. Turnaje se totiž zúčastnilo o mužstvo dívek. FC Vitry, to jsme my, hrajeme to po zemi, co bez věčoví, jak to vytrká umí. To jsme jedničky, jaký plzeňský, co chceme vyhrát. Cigi, hej, caka, hej, cigi, caka, hej, hej, hej. Holky víc poslouchají při tréninku, jsou takový snaživější, ale zase silové možnosti a tyhle ty věci jsou takový dost odlišný než kluky. Jaký ročník jste a kolik zápasů máte za sebou? Jsme ročník 2001 a vyhráli jsme 3 zápasy, všechny jsme vyhráli. Takže chcete vyhrát? Hodláme všechno vyhrát. No, já myslím, že první, druhý místo, no. Nic jiného neberem, co holky? Ahoj kluci, odkud jste k nám přijeli? My jsme přijeli z Baníku Most, jsme na tomhle turnaji poprvé a velmi se nám tady líbí a výkony podáváme velmi dobré. Co to znamená? Vyhráli jste snad? Všechny zápasy jsme vyhráli, za sebou máme 4 zápasy. A co vás čekáte? Musíme se připravit na tým FC Meštěnice. Tak to nebudu zdržovat. Ahoj kluci, vidím, že odpočíváte, tak co už máte dneska odehráno? Máme odehrány 4 zápasy, 2 jsme vyhráli, 1 remizovali, 1 prohráli a těšíme se na další. Tiki, ej, saga, ej, tiki, saga, tiki, saga, ej, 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 červená modrá, osobujeme naše, porazíme každýho a vítězství je naše, to jsme jedničtí, jaký, tuhleží, to jsme vítězství, tiki, saga, tiki, saga, ej, ej, ej. Ahoj kluci, vidím, že jste právě dohráli, takže jak ten zápas dopadl? No, hráli jsme s Kadaní a vyhráli jsme 5. A kolik zápasů máte už za sebou? 6. A jak se vám dařilo? 2 jsme prohráli a 4 jsme vyhráli. A já se teď zeptám trenéra pana Zaronika, jak je spokojený se svými svěřenci? Dneska kluci mě docela překvapili, zúročili veškerou tu snahu, co měli v tréninkách a hrajou bojovně dobře. Nahrávají si a jsem dneska s výkonem docela spokojený, když jsme 2x smolně prohráli. Jsme kluci z Hladova, u nás máte pohoda, soupeře se nebojíme, slušně vedou a porazíme, jip, hurá! Ahoj kluci, odkud jste? Z Mladé Boleslavy. A jak se vám tady daří? 5 zápasů jsme hráli, 3 jsme vyhráli, 2x jsme remizovali. A co vás čekáte? Teď to půjdeme na
Slavii Praha. Tak hodně štěstí. Fanoušků bylo v Ochozech rozhodně dost a nejenom z Ostrova. My jsme přijeli k vám z Mostu a máme děti roční 2005. A přijeli jsme sem vyhrát samozřejmě a to vyhrajeme, doufáme. Hraní, hej! Nesmíme zapomenout ani na ty nejmenší účastníky dnešního turnaje. Naši ostrovští bojí pod vedením pana Příhody. No, dobrý den. No, my máme ty nejmenší, jsou to roční 2005 a mladší. Takže šestiletý, pětiletý a čtyřletý jeden tady. Jak se jim dneska daří? Dneska se jim daří výborně, odehráli zatím 3 zápasy z toho, odehráli 2 vítězné, jeden rozhodný. Takže držíme palce a doufám, že vyhrajete. Ahoj děcka, jak se vám na dnešním turnaji líbí? Dobře. Už jste dávali nějaké góly? Jo. Kolik jsi dal gólů? 4. Ano. Kolik jsi dal gólů? 5. 5 gólů. A máte tady i dívku. Jak dlouho hraješ fotbal? Hodně dlouho. A jak tě to baví? Dobře. Dáváš góly? Jo. Tak jak se daří holce ve fotbalové manšaftu? Dobře. Takže co, zvítězíte? Jedním z dalších účastníků je SK Slavie Praha. Dejme slovo jejich trenérovi Jirkovi Petrovičovi. Děkuju, my jsme rádi, že jsme mohli přijet. Stejně jako minulý rok je to moc kvalitní turnaj. Hraje se tady spoustu kvalitních zápasů a průběh je úžasný, takže doufám, že tady dneska zvítězíme a hlavně, že zahrajeme pěkný fotbal. My jsme tady po druhý a hráli jsme už tři zápasy a jsem dal 2 góly. A rozhodně hodláme vyhrát. Dobrý den, můžu se zeptat, co vás přivádí k nám do Ostrova? Šestiletý syn ze Slavie Praha. Takže jste přijeli držet palce? No určitě, pravidelně. Jak to dneska s nima vypadá? Vypadá to dobře na zlato. A co celý fotbal a průběh? No fandíme, kluci jsou skvělí, hrajou perfektně, vyhrávají, zatím ani jednou neprohráli. Takže příští rok přijdete určitě rádi zas? No když nás pozvete, tak určitě. Další účastníky dnešního turnaje patří i známá Dukla Praha. O svých svěřencích teď popovídá pan Petr Studenka. Tak dovolte, abych představil náš ročník 2004. Kluci jsou pohromadě asi cca rok a půl. A jsou to velmi šikovní a zajímaví fotbalisti a velmi šikovní kluci, co se týče chování. A je to tenhle turnaj je moc fajn, je to naše poslední vlastně letošní akce a budeme se rádi zúčastňovat i nadále, pokud bude přicházet pozvání. Tak my vás tady příští rok určitě rádi uvidíme, držíme palce, nashledanou. Děkujeme, shledanou. Dobrý den, to jsou vaši svěřenci? Ano, to jsou naši kluci z klubu FK Ústí nad Labem, ročník 2001. Jak se vám tady líbí, jak se daří? My jsme tady poprvé, takže moc zkušeností s tím nemáme, ale líbí se nám tu, je tu dobrý zastoupení ročníků, sice jsou tu starší kluci i ročník 2000, což je pro nás dobrá zkušenost a teď máme odehraných právě asi 4 zápasy, z toho jednu výhru a 3 remízy, takže zatím jsme spokojení. Takže hodně štěstí. Vidím tady naše ostrovské plné parádě, znamená to, že ten pohár je váš a že jste absolutním vítězem dnešního dne? Ne, ten pohár je kučený, je to pohár pro vítěze Gambrinus ligy, kučila nám ho Plzeň, Viktorka, přivezl ho generální manažer Ada Šandek. No a jak to vidíte dnes, jaké jsou dnešní výsledky? No 3 zápasy jsme vyhráli, 2 zápasy jsme prohráli, tak doufám, že nějaký pohár získáme taky. My jsme vlastně z Ostrova a dneska pravda míče, vezomeme kaše, vítězství je naše! A máme tu dalšího trenéru, pana Dvořáka. Odkud jste k nám přijeli? Tady jsme z Mariánské Lázní, jste Viktoria Mariánské Lázně. Jak se vám tady líbí a jak se vede fotbalově? Je to tady výborný, pořadatelsky skvěle udělaný. Je to rychlejší než minulý rok. Minulý rok jsme hodně dlouho čekali, tohle to udělali rychlejší, hraje se rychle za sebou. Jak se nám daří? No, daří se nám nic moc. První zápas jsme vyhráli, pak jsme prohráli skutečně. Ale jak kluci statečně výborně bojujou, snaží se to. Takže klukům nadšení nechybí a jak to vidí do budoucna si poslechněte sami. Ahoj kluci, odkud jste přijeli? Z Mladé Boleslavy. Jaký jste ročník? 2001. A kolik zápasů už jste odehráli? 3.
A jak jste na tom? Určitě to nevzdáváme. My jsme ti střelci a dáme gol. Každýho rozkote, to není půl. Stadion bouří jak vítr z hor. Tribuny zazpívají vítězný chor. No tak já věřím, že určitě zvítězíte, protože síly a energie máte dost. Držím palce. Ahoj kluci, odkud jste přijeli? Ze Sokolova. A kolik zápasů jste už odehráli? 3. Vyhráli nebo prohráli? Občas jsme vyhráli, občas jsme prohráli. A máte šanci na výhru? Tak chlapci, odkud jste? Rozkladaně. A kolik jste hráli zápasů? 2. Jak se vám dařilo? 4. Tak kluci, jak to Anetce ve fotbale jde? Dobře. Dává góly? Ne. Takže budeme držet palce, aby se ti dařilo a těch gólů bylo co nejvíc, ano? Tak ahoj kluci. My jsme první FC Karlovy Vary, 4 zápasy jsme vyhráli, jsme ročník 2001-2002 a bojujeme dále o vítězství. Zelená, žlutá, to jsou barvy naše, budoucí, bojoví kluci. Nesmíme zapomenout dát slovo i ostrovským fotbalistům, takže? Zatím jsme hráli 4 zápasy, 2 prohráli a 2 vyhráli, ale nevzdáváme to a bojujeme dál. My jsme borci z Ostrova a když to nemá víče, jsme soupeře kaše, vítězství je naše! Tito prohovaní chlapci přijeli z česko-německé fotbalové školy. Blíží nám o ní něco poví manažer této školy, pan Terl. Dobrý den. Česko-německá fotbalová škola už existuje od roku 2002 a naším nápadem je, že děti z Čech i z Německa, ale i z dalších států mají možnost tu nás vyzkoušet, jak se dá hrát mezi sebou v jedným manšaftu. Tak u nás Češi nehrajou proti Němci, ale musí se naučit hrát společně v jedním týmu. Trénují společně, zúčastní se na turnaje společně, mají k tomu občas ještě jazykový kurz. Dneska máme tam premiéra, to je náš ročník 2003, z jedna z Čech i z Německa, oni hrajou spolu poprvé. Tak a nyní pojďme chlapce z česko-německé fotbalové školy krátce představit. Vychází stavit, škoda se, mají pozitivní stavě, ich habe ein Tor geschossen. Ich bin der Benito und komme aus Ort und habe heute ein Tor geschossen und spiele rechts außen. Já se jmenuji David, hraju za Spartu, dal jsem tady 3 góly a líbí se mi tady. Já se jmenuji Sebík, hraju za Spartu, je mi 8 let a líbí se mi hrozně tady. Kolik jsi dal dneska gólů? 5. To by byl fotbal bez fanoušků a do Ostrova jich dnes dorazilo víc než dost. No, myslím si, že dneska je to tu skvělý, přišlo spousta diváků, ne jako každý týden, když chodíme na chlapy, tak na děcka jich přišlo hodně. Komu držíte palce? Doufám, že vyhraje náš tým FK Ostrov, protože jim faníme všude a za každý situace. Ostrováci, ole! Ostrováci, ole! Ostrováci, ole! Z turnaje nemusel nikdo odejít s prázdnou, protože k dispozici byla i úžasná tombola. A co mohli všichni vyhrát? Já vyhrál pro peníze. Já peníženku. Já jsem bohužel nic nevyhrál, ale půjde prostě jeden. Já jsem vyhrál díčko. Já jsem vyhrál gulány. Já pro peníženku. Den plný fotbalu je u konce. Před námi je slavnostní vyhlášení vítězů. Samozřejmě, že by chtěl každý vyhrát, ale zvláštností tohoto turnaje je to, že si každý odnese svou medaili a samozřejmě spoustu fotbalových zážitků. Nezbývá jen popřát krásný zbytek dne a těšit se zase někdy u dne plného fotbalu na viděnou.